Jo. Super, tak budeme další dvě hodiny tím měli vlastně za pneumatiku. Jo. Bohužel. Situace sebe nyní, tak se zeptejte na další rozpojíte. To je dovolí, Indrovi se... Kurva, kamera. Jo, jednoho. Jo. Jo, super, dva. Já mám! Já mám! Ale teď oni tam vlevo, ty vole, nemají co dělat, ne, v tomhle se. No. Že ne? A ty asi tam co dělají do prdele. Ty jdou dolů na mrtvoliště. A oni jsou nasraný, že si nevyndali žádného vlastního, vole. Já se teď jen zaplpnout. No, díky, jo. To bude poznámek na Facebooku, to jo. My nevíme jako, ale tamhle to nás umíte nevíme. Přece vle se poznáš paskáč, ne, tak se koukni a to poznáš. Ty to nevidíš, vole. Tam ti jsou naši, tam ti ne. A tohle dva za sebe. A ty v tom černém tričku jsou co, vole, kurva. No. Ale já mám. Tady jsou tam vedle Čechů, tak asi ty. Poznáš naši v kula kilometr, ne. Já tě taky nechci, že vidím hlouky, vole. Hele, ten Čech utíká, že ví, o čem je řeč, tak to zeptej, vole. Konečně. A oni jdou jako dolů, víš? To jsme se nepostíleli, no, asi taky 30 padlo, no. Tam je hromada, bych asi padl. A tohle je teda co, jako tam? Tam je hromada lidí, bych asi padl, jako. Tam jsou někde i naši i jej. A co je, vole, zrovna tohle, co vidím tady to? To je voják.
A tak jdeme vyndat, nebo to nejsou naši? Já nevím. Co to je? To jsem dobře vítal. Ty pan, dělej uhni, vole! Uhni! Běž na stranu! Ten to jede, tyjo. Nevidím, furt nevidím. Co novýho tady je? Čekáme, ale už postupuju. Já vím, já jsem byl tam. Kde je Míra? Nevíme, někam zmizel. Nabíjím, vole. Nabíjej. Jo? No. Tam vzadu za stromem. Tam někde, jo? Jo, tam je bunda. Bunda, ty hajzle! Hovno, ty to je zle. Já ti dám.